Přátelé, dobrý den, je 18.01. Děkuju vám za to, že jste vážili cestu, že jste se přišli podívat nebo si poslechnout přednášku. Jedná se o záležitost, myslím si, o níž lidé, i věřící, jak řekl, i teologové, mají jakousi představu, ale ta představa se ukazuje být při studiu těch pramenných materiálů jaksi výrazně neadekvátní. Čili slibuju vám překvapení. Dobře, asi bych se měl nejdřív představit, tak já jsem ctěl vás Pospíšil, profesor systematické nebo dogmatické teologie, přednáším v Olomouci, tady na katolické fakultě a také trošičku na husitské teologické fakultě. Specializuju se na problematiku metody v systematické teologii, trojiční teologii, christologii a taky dělám trošičku do teologie stvoření. Pak je mi 55 let a chystám, už jsou jaksi poslední práce, jako je kdo vydával knihu, tak ví, jak jsou ty poslední práce únavné, když se dělají korektury, když už čtete po 8. ten text a máte z toho vytalovatý hezký slovo na úzeru, což z toho textu, že připadá vám ten text hrozně hloupý a připadá vám to všechno nesmyslné a už je tam taky únava tím tématem, že jo. To krásné je při tom objevování, při tom prvním psaní, pak už je to řemeslo a je to prostě těžká práce. Dobře, prosím vás, téma té přednášky je tedy reakce české katolické teologie na výzvy moderních přírodních věd. 1850 až 1950 a taky trošičku v některých ohledech i později. Když si otevřeme soudobou literaturu, která je dostupná, tak třeba je to 2 roky vyšla knížka od Hanse Kinga a Hans King, světově proslulý autor, já bych ho nehodnotil jako teologa, já bych ho hodnotil jako teistického myslitele. Protože přeci jenom teologie má určitá pravidla a Hans King je nedodržuje. Jo? To se nedá prostě nic dělat. Čímž jaksi netvrdím, že to nestojí za přečtení, ale on tam třeba říká, že Vatikán nebo Řím a se stavěl k evoluční teorii na základě nějakého paradigmatu, které bylo statické a že byl uzavřený těmto myšlenkovým proudům. Možná znáte českého autora, jmenuje se Vácha, on v jedné své knížce napsal, že teologie začne měnit barvu, až když jí materialistická věda postaví zády ke zdi. A vůbec je zarážející, že někdo v tomto období ještě mluví o materialistické vědě. Já přece nemůžu být materialistická, teistická, přírodní věda bez těchto přímlastů, ale budíš. Čili, prosím vás, a to nejmenuju lidi jako Dawkins, jestli jste to jméno slyšeli. Nakonec vyšla zajímavá knížka, promiňte, já nevím, jak se to příjmení v angličtině čte, to je s tím příjmení z výslovnosti mám potíž. To je velice solidní filozof ateistický, on je korektní, a vyšla tady to tak 3-4 roky, tři roky. V akademii vyšla knížka, filozofický rozbor Darwinova myšlení. A ta knižka je ateistická, ale velmi korektní. Příliš takhle. To, co pozoruju, prosím vás, takový ten vulgární ateismus, propagandistický,
přicházel až do roku 89 z východu, že? Dneska stejně hrubozrný, stejně vulgární, stejně primitivní ateismus se k nám jaksi dostává především z anglosaské oblasti, jestli jste si toho nevšimli. No, to jsou knížky, já velice rád si kupuju ty knížky z akademie, jak se ta řada jmenuje. To jsou to zajímavé záležitosti, třeba uvnitř neolitický mysli a tak dále. Tam najdete pasáže, které jsou skutečně vulgárně ateistické. Dobře, panuje takové tedy povědomí, že ta teologie na tom byla špatně, že ta teologie reagovala zpátečnicky. No a upřímně řečeno, když si položíme otázku, proč třeba i teologové se tomuhle tomu trendu přizpůsobují, tak v první řadě vás překvapím, nikdo, třeba v českém prostředí, nikdo ani z oblasti dějin vědy, to mám jaksi, že jsem to konzultoval na katedře filozofie a dějin vědy, na katedře přírodovědecké fakulty, tak mě opravdu potvrdili, že ta interakce mezi přírodními vědami a teologií se tam nikdo nevěděl vůbec. Vůbec, na to nikdo nešáhl. A já jako teolog vím, protože jsem dělal řadu bibliografických rešerší, vím, že tímhle tématem se nezabývali ani teologové. Jo? Čili první věc, která je podezřelá, takhle, ještě bych měl dodat, ono z toho celosvětového hlediska to taky není kdo ví jak slavné. Já, když jsem začal dělat tu svoji rešerši, tak jsem si říkal, budu potřebovat ten kontext světové teologie. Představte si dějiny reakce teologie, třeba katolické, na ty přírodní vědy nejsou napsané. Ano, najdete pasáže, články, partie v monografiích, články, případně i celé knihy, ale vždycky je to určitý sektor. Je to výrazně neúplné, čili to téma není zpracováno uspokojivě. No a taky jsem začal zjišťovat, že v té světové literatuře leccos není v pořádku metodologicky. K tomu se ještě dostaneme. Tak. Můj prvotní zájem spadal, protože mě to vždycky bavilo, to byla taková od útlýho mládí. Jsem si přečetl pár knížek od pana Štorcha, už mě to... To byl úžasný člověk, i když to byl ateista, tak kdo zná jeho život, tak to byl člověk úžasný. Neznáte? To byl obyčejný učitel. A on, ten jeho život mě trošku připomíná Cimrmana. On bojoval za proměnu systému výuky dějepisu. A byl to takový ten pokrokový učitel, že ve svým svědomí to tak myslel upřímně, že? A pochopitelně ty jeho návrhy ani za Rakouska, ani za první republiky nebyly brány moc vážně a on byl neustále přeřazován z místa na místo, že zasluží teď trošku fabuluju, ale myslím, že jsem se dočetl, že byl na 28 štacích. Byl to člověk, který tedy řekl, a když vy mi neuděláte reformu, já to do těch dětí dostanu těma knížkama. Čili začal psát ty svoje ty hrdina Nik a tady ty věci, lovce mamutů a myslím si, že tím dosáhl mnohem většího úspěchu, než kdyby se mu podařilo prosadit tu reformu. Že? No a jenom ještě tak mimochodem, co je u něho zajímavé, on byl vášnivý lyžař a pořádal lyžařský kurzy a za rok tam odvezl třeba 400 dětí a těm nemajetným dětem to platil ze svého. Čili postava velice, velice hezká. Tak to teď nechme stranou. Čili tohle mě vždycky zajímalo. No a začal jsem zjišťovat, že teda existují už z druhé poloviny 19. století reakce na tuhle věc. A postupně, jak člověk dělal tu bibliografickou rešerši, tak zjistil taky, že v podstatě se to artikuluje do tří základních, můžeme říct, tematických okruhů. A totiž
teologie a astronomie. Pardon, jo. Teologie a astronomie. Teologie a evoluční teorie v oblasti fauny a flóry. To je samostatná kapitola. A já hned ospravedlním proč. A pak je to ta otázka evolučního vzniku, pomlčka stvoření člověka. Jo? Proč ta otázka v vývoje fauny a flóry, v oblasti fauny a flóry, proč je třeba jí odlišit od té otázky vzniku člověka? Protože teologie reagovala velmi diferencovaně na tyhle věci. Jo? Možná vás překvapí. Představte si, že v české teologii v podstatě není problém s faktem evoluce po celé druhou polovinu 19. století. Jo? Od 80. let výslovně se ti čeští autoři odvolávají na určité texty od Řehoře Nisského, Augustínův text, komentář ke knize Genesis a na Tomáše Akvinského. To jsou texty, v nichž je určitým způsobem vyjádřeno to, že Bůh mohl stvořit věci tak, že vložil na počátku do materie jakousi potencialitu a že pak vlastně ten život vzniká na základě zákonitosti, které Bůh dal na začátku, čili určitou evoluci. Takže pochopitelně tady jaksi problém není. A teď trošičku se vrátím k té světové literatuře o tomto tématu. Tohle je asi jedna z největších bolestí Achillových pat, nebo Achillova pata, téhle literatury. Oni mluví o darwinismu a nerozliší vám ty dvě oblasti. Jo? Taková klasická věc. Dočtete se, že John Henry Newman, víte, kdo to byl? Nebo nevíte? Kdo to neví? Dobře. To byla strašně zajímavá postava. To byl anglikánský teolog v 19. století. On umírá v 80. letech a už byl hodně starý. Nesmírně vzdělaný člověk. No a on psal knihu o dějinách dogmatu a byl do toho studia tak ponořen. Tak ponořen, až se dostal do krize a tu knihu po dvou letech dopisoval už jako katolík. Nemyslete si, že tohle rozhodnutí mu přineslo něco v životě moc pěkného. On potom jel do Irska a představte si, irští katolíci jak reagovali na anglického katolíka. Myslím, že se k němu, pokud vím, nechovali tak úplně křesťansky. No tak, kdyby se říkalo o Irech, kdyby Angličani zůstali v katolické církvi, tak bychom dneska měli církev irskou, že jo? To je celkem snadno Irům, jak si být katolíky, když Angličané katolíky nejsou povětšinou. No a dočtete se, že tento velký myslitel, skutečně to byla úžasná hlava, teolog, filozof, že tenhle ten člověk byl vůči darwinismu otevřen. Bez blížší specifikace. Výrok tohoto typu má vlastně ale nulovou vypovídací hodnotu. Pokud byl otevřený té evoluci v oblasti fauny a flory, pak to nebylo nic, tak to byl standardní postoj. Jo, pokud by to bylo v oblasti vzniku člověka, tak tam by to bylo něco jiného. Ale ty autoři vám mluví obecně o darwinismu a tyhle dvě otázky nerozlišují. Upřímně řečeno, pokud byste se chtěli konfrontovat s nějakými texty z té doby, pokud máte internet, tak je máte doma. Takový časopis, páteř dějin české teologie, časopis pro katolické duchovenstvo nebo časopis katolického duchovenstva, je naskenovaný, zpřístupně na adrese depositum.cz. Jo? Depositum.cz. No a velice zajímavá překladová kniha od Francoise, když se to Francoise du Ilhé, Francoise, vyšla
tady v roce 1897 překlad francouzštiny Apologie víry křesťanské na základě věd přírodních. Přeložil to Antonín Podlaha. Tak tahle monografie, velice zajímavá, je, prosím vás, vy můžete najít na Krameriovi. Víte, co to je Kramerius? Kdo neví, co je Kramerius? Kramerius je databáze Národní knihovny, kde máte spoustu věcí z 19. století, jo? Ale ten přístup k těm textům není právě komfortní. No a já, protože jsem to potřeboval pro studenty, ne jako povinnou četbu, ale tak jako kdo má zájem, aby se na to mohl podívat, tak jsme tu knihu naskenovali a je na adrese cchma.cz. Česká christologická mariologická akademie, jo? Takže tam byste tu knížku najdete, tam tu knihu najdete celou, že? A ona je artikulována jak? Ona je artikulována do 4 částí. První je metodologická, druhá pojednává o astronomii, třetí o evoluci v oblasti fauny a flory a čtvrtá o vzniku člověka. Čili ono to bylo víceméně standardní. Nakonec, tak když procházíte ty různé studie, články, tak se s tady tím, řekněme, tripartitním schématem setkáváte pořád. Čili ta artikulace je tímhle ospravedlněná. Asi bude vhodné začít tou astronomií, že? Pak se zmíníme ještě trošičku k té fauně, o té fauně a flóře a pak bychom věnovali pozornost té problematice vzniku člověka. Protože pokud existuje třecí plocha, tak existuje výlučně v té třetí otázce. Jo? Tak, prosím vás. V podstatě, když všimli jste si toho, když se mluví o problematice náboženství a astronomie, tak se pořád hovoří o 15., 16., 17. století, že? Koperník, co tady znáte tady v té oblasti? Koperník, Galileo Galilei, Giordano Bruno. A tím to končí. Víte, že v Čechách tady byl nějaký, jak se jmenoval? Co je to? Klidně se smějte, mě to nevadí. Já mám rád, když se studenti baví. Nějaký Tycho de Brahe. O tom všichni vědí, jak umřel. Kdo neví, jak umřel Tycho de Brahe? No, a ještě jedna varianta. Co? Neví. On prý jel s císařem a chtělo se mu čůrat. Není to tak? A to je fáma, to je nesmysl. Co? To se vyvrátilo. To se vyvrátilo. Dobře, já tady s tím neoperuju v té knize, čili já jenom jsem to slyšel, takže... Dobře, a asi jo, máte pravdu, Kepler, že jo, Johannes Kepler. No. Praha byla, pokud se týká astronomie, určitě v té rudolfínské době na tom z hlediska evropské vědy velmi dobře. Potom můžeme říct, bohužel, po jaksi Bílé hoře to bylo horší. Objevovali se tady sice jedinci, to je zpracované, tím vás nebudu zatěžovat, ale pokud se jedná o univerzitu pražskou, no, tak se v podstatě až do poloviny 18. století tady učil prostě aristotelovský model. Čili v podstatě až do poloviny 18. století tady si ty přínosy, ta heliocentrická soustava se neprosadila. A když řeknu jméno Stepling, slyšeli jste ho? Kdo ho slyšel? Slyšel jste ho? Já jsem si... Pardon. Musíte být tolerantní, protože já už jsem sklerotický. A já si přesně nepamatuju to jeho jméno. Thank you.
Tak, Josef Stepling narodil se 29. července v Řeznu v Regensburgu. Jeho maminka byla Češka, tatínek umřel, ona ho přivezla do Prahy a on se tedy stal jezuitou. Jo? Jo? Na Olšanech, no. A kde to tam je, ten hrob? Já to neumím popsat. Já vím, kde je Bolzano, tam u té kaple svatého Rocha. Tam úplně ne, ale je to kousek, myslím, oddělení níž. Ukázal byste mi to místo, abych byl velice vděčný. Všem se tam vypravit. No. Já to najdu. No, jo. Opravdu, já totiž třeba na, to, na ten Bolzánův hrob to vodím studenty, že jo. V tom vše výročí jeho smrti, tak se tam chodím jaksi pomodlit a... Tak to teď to nechme, no. Tenhle ten Stepling, prosím vás, ačkoliv byl jezuita, tak si šel svojí vlastní cestou, no a oni mu několikrát nabízeli, že by teda mohl být, mít na starosti observatoř, jo, a že by mohl mít na starosti teda určitý věci na univerzitě v Praze. A on to odmítal a říkal, že podle svého svědomí, že on by nemohl přednášet ten starý model, že? A 1752, už to bylo neudržitelné, vlastně Marie Terezie ho prosazuje. Ono to bylo spojeno, to byly ty spory v té osvícenské, nebo no, osvícenská ruba mezi takzvanými jansenisty na jedné straně, piaristy, že, a jezuity. Jestli trošku o tom něco víte. Čili on tady udělal ten převrat a od té doby se tady na univerzitě učí heliocentrická soustava a je to, řekněme, na dobové úrovni. Pokud se týká tedy toho 19. století, tak vzhledem tady, to se řešilo zřejmě v Čechách v 18. století, jinak existuje hezký článek o Steplingovi v časopise Živa v roce 1862, autor Smolík, Živa 1862 číslo 4, strana 289 až 308. Bohužel ta Živa není naskenovaná. Že jo? Když si najedete na ty webové stránky, tak máte tam přehled vlastně všech článků, co vyšlo, jo? V Živě. To je užitečné, ale k vlastním textům se dostává člověk poměrně svízelně. Hlavně z toho 19. století. Bylo by dobrý, kdyby se ty staré věci naskenovaly, že jo? Dobře. Teď tedy k tomu 19. století. Já jsem nenašel, jaksi u českých autorů jsem nenašel, a to si myslím, že je dost podstatné, nenašel jsem nikoho. Nikoho, kdo by se stavěl proti Lapasseově teorii vzniku slunce a planet. Nikoho. Jo? Pokud mají výhrady k Laplaceově, no Kant Laplaceově teorii, tak jedině na té rovině oni tvrdí tedy, že Laplace byl ateista, anebo že byl agnostik. Jo? To je kritizováno, nebo deista říkají. Ale jeho vlastní přírodovědecká teorie nikoho neirituje. Jo? V podstatě je pacificky přijímána. Druhá věc, přátelé, já jsem nenašel nikoho v té druhé polovině 19. století, kdo by četl první kapitolu Geneze fundamentalisticky. Slovo fundamentalismus je vám jasné? Co? No, tak se... Jakože doslovně. Řekněme kreacionisticky, jo? No, já tady s tím slovem kreacionismus bych byl opatrný, protože kreáre, my všichni, takhle, kdo je věřící, tak vlastně, když to vezmu etymologicky, nemůže být nekreacionista, že jo? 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 A to je, my všichni jsme svým způsobem věřící teda, a to nejenom křesťané, ale i židé a muslimové, v tomhle jsme zajedno,
Že tedy ten svět byl stvořen. Tak to slovo kreacionismus se mi moc nelíbí. Já bych spíš mluvil o fundamentalistické lektuře, která směšuje takhle. Já nevím, nakolik jste v téhle oblasti formovaný, nakolik o tom víte, ale řekněme ten postoj, když si vezmete Dei Verbum, to je velká konstituce druhého vatikánského koncilu, tak tam se říká, že písmo je neomylné v tom, co se týká naší spásy. Pochopitelně v ostatních věcech to písmo neomylné a závazné být nemůže. Je to taky historicky podmíněné lidské slovo. Čili v oblasti přírodních věd, obrazu světa, pochopitelně Bible směrodatná není. Jo? No ale prosím vás, tenhle ten postoj, který vidíme v těch koncilních dokumentech, tak vy, když si najdete začátek 80. let, tam je taková práce od Jana Procházky, to byl doktor teologie, který působil jako středoškolský profesor v Mladé Boleslavi, že a on tam napsal tak probásnicky, že Bible má vychovávat boží ctitele, nikoli přírodních věd znatele, že to tam má. Čili v podstatě tohle povědomí u těch českých autorů je, já jsem zjistil, že vlastně ta druhá polovina 19. století jak si tohle povědomí měla. Jo? Takže tam není sebemenší problém. Nikdo tedy nečte ten text doslovně. Ono to je důležité ještě z jednoho důvodu. Prosím vás, římský katolík, dobře formovaný, by s tímhle problémy mít opravdu neměl. Ta vyloženě fundamentalistická lektura se objevuje převážně ve Spojených státech a jsou to ty, řekněme, jak to říct slušně, ty velmi mladé protestantské církevní společnosti. Jo? Tam oni absolutizují ten Luterův princip sola scriptura, pouze písmo, a ta Bible jim jakoby padá z nebe. Čili pak je neomylná v každém ohledu. Je to problém převážně teda toho protestantského prostředí a problém výrazně, který se profiluje výrazně ve Spojených státech. Já jsem velmi zarmoucen nad tím, že my, jako, když si to člověk prostuduje, tak si uvědomí, že my jsme vlastně dědicové poměrně velmi vyspělé kultury, a to i z toho hlediska teologického, filozofického, náboženského. Děkujeme za to Němcům především, že jo, se kterými jsme se konfrontovali, což nás vytáhlo na opravdu dobrou úroveň. A my, jakožto nositelé takovéhle kultury, se teď jaksi necháváme zahlcovat literaturou, jejíž úroveň je, řekněme, velmi nízká. Jo? Čili tady jsou lidi, kteří jaksi mají komplex, mesiánský komplex, jo? A šíří tady různé formy toho, řekněme, amerického až fundamentalismu, a to si myslím, že spíš tu křesťanskou víru diskredituje. Jo? Spíš diskredituje. Když se člověk podívá na tu literaturu, co vyšla po roce 89 k tomu, tak no, upřímně řečeno, hlavně ty překlady věcí ze Spojených států, tak tam bych byl opatrný. Tam bych asi v tom doporučování těch knih asi byl, většinu z nich bych jich nedoporučil. Dobře, to teď nechme stranou. Čili v té oblasti astronomie se, prosím vás, tam žádný problém není. Jo? Když si otevřete toho François Duje, on vám to taky na začátku říká. Tady v astronomii problém teologie nemá. Takže potvrzuje to, co já jsem našel v tom českém prostředí, on to potvrzuje tedy, řekněme, v tom francouzském a v tom evropském. Dobře. Bible říká, že Bůh stvořil svět, jak to udělal, je v kompetenci vlastně přírodovědy. Jo? A přírodověda, a teď přijdeme k tomu, co je, prosím vás, rozhodující metodologicky. Ten spor neexistuje mezi teologií a přírodníma vědama,
Ale on v podstatě existuje, je to spor na rovině filozofické, je to spor ateistického, monistického světového názoru s tím teistickým. Jo? Tady zmíním jinou postavu, pokud by vás to zajímalo. Matěj Procházka, to byl, je to velice zajímavá taky postava, člověk, který přednášel náboženství a češtinu v Brně, byl to žák Sušilův, pokud vám to jméno něco říká, a byl to učitel Tomáše Garrigua Masaryka. Jestli jste četli pozorně hovory z TGM, četli jste to někdo? Ta kniha je teďka k mání asi za 140 korun v levných knihách. Já vám vřele doporučuju, kupte si, je moc hezká. Jo? A dá se číst v tramvaji, dá se číst ve vlaku. Je to napsaný čapkovsky svěžím, nespisovným jazykem. A on, Čapek, teda tam tvrdí, že na tom pracovali 9 nebo 11 let na té knize. A je to jakýsi populární přehled života Masarykova a jeho myšlení. Masaryk byl hluboce náboženský člověk, že? To jsou věci... Já vůbec jsem říkal kolegům, že my bychom měli začít studovat velmi podrobně životní osudy lidí, jako byl Masaryk. A jde o to zjistit, proč ten člověk, hluboce nábožensky založený, hluboce věřící, ztrácí víru v církev, musí se rozejít z církví a ztrácí víru potom v Krista. Jo? Pro něho Kristus je v podstatě jako Tolstoj, s tím přišel člověk jako učitel mravnosti. Proč? Proč k tomu došlo? Kde jsou ty příčiny? Protože tenhle model se opakuje a upřímně řečeno, já teď trošku, když jsem se zmínil o tom Masarykovi, on se vám vlastně objevuje i u Charlesa Darwina, že? Četli jste něco o poměru Darwina k náboženství? Četli jste něco? Co? Teď jsme byli konkrétní tituly, ale začínal, že byl to nějakýho pastora, pak se s tím rozešel postupně, že ke konci už pak nebyl vysvětlý. No, prosím vás, já si myslím, já jsem se podíval na tom, co je v českém prostředí, tak jednak ten Ruse o tom píše, má tam pár stránek. Není to špatně, jo? Víceméně to říká popravdě. Pak máme jeden článek v Univerzu o tom, že? Ale ani jeden z těch autorů jaksi nešel do toho nejdůležitějšího zdroje. A tím je Darwinův vlastní životopis. A Darwin sám tomu věnuje asi 10 nebo 20 stránek. Ten jeho životopis vydala ho v roce 1958 jeho vnučka a je kompletně celý na webu. Jo? Poznámku, no. Ještě existuje životopis Benjamina Weicka. Nedávno vyšla životopis Darwina. Já vím, ale teď je otázka, jestli mluví o těchto záležitostech. Ale těch jakoby životů Darwina, toho je víc. Jo? To je v německé oblasti. Ale překvapuje mě, že nikdo to tam necituje. A Darwin sám, on to popisuje velmi upřímně, ať to je až dojemný, on říká, byl jsem hluboce věřící křesťan. Že když byl na Beagle, když byl na té cestě, že každý den četl Bibli a že námořníci se mu posmívali. Jo? Pak říká, že nemohl jaksi věřit v ty zázraky starozákonní, takže jakoby můžeme říct, to je ten to osvícenství, který vlastně dostává podobu, řekněme, liberalismu, tak on se jaksi odklání od křesťanství, ale říká, byl jsem teista. Jo? Čili taková ta filozofie, něco jako asi Masaryk. Jo? A představte si, má tam výrok, který mě úplně šokoval. On říká, v době, kdy jsem sepisoval The Origin of o původu druhů, že jo? Vyznával jsem inteligentní plán, intelligent design, jo? A pak přichází poslední fáze, třetí,
A tam on říká, já k tomu jako přírodovědec nemám co říct. Čili on zaujímá pozici, kterou já bych definoval jako metodologický agnosticismus. Jo? Agnosticismus, čili nemůžu to metodologicky se k tomu vyjadřovat. A všimněte si, Darwin nikdy nehovoří, neříká, že Bůh neexistuje. On se k těmto věcem nevyjadřuje. Já myslím, že kdo to vidí a pochopí, tak vidí, že to je velmi korektní. Velmi korektní. A teď vás překvapím, já jsem našel článek, který je cimrmanovsky prčovní k této otázce. Slyšeli jste jméno Durdík? Durdík. Durdík byl velice zajímavá postava české filozofické scény druhé poloviny 19. století. Byl takový všeuměl. Taky je o něm heslo v tom slovníku českých filozofů, takže ten je taky na webu, můžete si to najít a přečíst si o něm. A představte si 1876 v časopise Osvěta je článek a jmenuje se Rozhovor s Darwinem. Durdík byl evolucionista, ale zároveň to byl člověk, kterýmu se příčil vulgární materialismus. Rozejel se tedy do Londýna za Darwinem, zaklepal tam a udělal rozhovor s Darwinem. Je to strašně zajímavý a Darwin se tam výslovně distancuje od ateistické interpretace, že on o náboženství vůbec nemluví, že on k tomu jako přírodovědec nemá co říct. Je velmi zajímavý, když se srovná ten Durdíkův článek s tím, co napsal potom sám Darwin v tom svém životopisu, tak se to vzájemně jaksi potvrzuje. Jo? Já si myslím, že tenhle článek by stál možná i za zveřejnění na mezinárodní úrovni, protože by to mohlo být přínosné pro badatele i mimo oblast, mimo Českou republiku. Že? Takovýhle rozhovor s Darwinem o těchto otázkách. Určitě to je cenný pramen. Jo? Dobře. Čili, prosím vás, teď se vrátím k té astronomii. Ten problém skutečně není mezi astronomii a teologií, ale je to problém mezi materialistickou interpretací světa a tou teistickou. Jo? A upřímně řečeno, tedy je to problém na rovině filozofie. Je to velice hezky, nebo velice plasticky to dokumentuje ten Matěj Procházka. On napsal takový veliký pojednání v tom časopisu katolickou na 9 pokračování, jo, o materialismu. A tam je hezky vidět, on polemizuje s tím dobovým materialismem. A představte si, ten dobový materialismus, to byly hlavně v Německu lidi, Molešot a tak dále. Němci tomu říkají Kleinbürgerliche ateismus, jo? Maloměšťácký ateismus. Tam z těch představitelů snad ani jeden nebyl přírodovědec. A oni třeba tvrdili, že atomy jsou věčné a neměnné. Nebo tvrdili, že ten prostor kosmický je absolutně nekonečný. A když to čtete, tak ten Matěj Procházka pomocí té svojí, řekněme, výbavy, kterou měl k dispozici, dokládá, že to je nesmysl, že atomy přece nemohou být věčné a neměnné. A když si pročtete ten článek, který je věnován tady tomu, tak zjistíte, že názory tohohle toho katolického myslitele, když se srovnají s tím, co říká současná filozofie, současná fyzika, astrofyzika, tak je jim mnohem blíž než ti materialističtí interpreti reality. Že? Docela mě šokovalo, když on na základě těch svých, řekněme, filozofických vstupů predikuje v roce 67 nebo 73, on tam má dva ty články, tak predikuje rozpínání kosmu. Co
Což, kdy se to objevuje tato teze, prosím vás? Přišel s tím Hubble, ne? A je to rok, myslím, 25, tak, nebo, myslím, jo? Velký 326, myslím. No, protože, jo, že tam je ten posun v tom spektru, že jo, těch, čili jsou to věci pozoruhodné a asi těžko bychom mohli říct, že ti čeští teologové v této věci byli tmáři. Najdete tam taky studie, které jasně říkají, o co jde. Čili ten problém není situován, opravdu není situován na ose teologie, přírodní vědy, ale je to problém sporu světonázorové interpretace, ateistický, řekněme. U interpretačních věd je střet interpretací úplně normální záležitostí a patří k nim. Jo? A v podstatě my bychom měli požadovat, opravdu bychom měli požadovat důsledně od přírodovědců, aby zaujímali ten postoj metodologického agnosticismu. Jo? Čili, když je někdo přírodovědec, ať se nevyjadřuje k otázkám, které jsou mimo kompetenční pole jeho vědy. Čili, ať se nevyjadřuje o tom, jestli je Bůh nebo není Bůh. Jo? A tedy křesťani by měli být důslední a měli by to požadovat nejenom tedy po těch z té stránky negativní, ale i těm přírodovědcům, těch věřícím, kteří pak začnou teologizovat, by měli říct, ale ty jako přírodovědec by si se k těmhle věcem vyjadřovat neměl. Jo? Prosím vás, co je problém toho kreacionismu, toho fundamentalistického kreacionismu? Já jste většinou mladí tady, tak jste nezažili jste, když řeknu vědecký světový názor. Slyšeli jste to někdo? Vy mladí? Tak staří jo, ale vy mladí. Ano, to je z doby totality, kdy se předkládalo, že vlastně ta přírodověda je ateistická. Jo? Ale to je, prosím vás, nonsense. Ta přírodověda není ani ateistická, ani teistická. Tohle je záležitost filozofický světonázorový interpretace. Leží to tedy, řekněme, spíš na té rovině filozofický. Pochopitelně ten přírodovědec má právo se vyjadřovat těmhle věcem. Jako člověk. Ale měl by říct, prosím vás, já teď nemluvím jako přírodovědec, ale teď mluvím jako normální člověk o záležitostech světonázorových. Tohle rozlišení je strašně důležitý. Když takhle, ještě řeknu ten druhý pol. Já mám hrůzu, prosím vás, z těch fundamentalistů, kteří jakoby chtějí dokazovat, že věda je teistická, přírodní věda. To je totiž jenom přehozený znamínko a je to stejně ideologický a stejně zrůdný jako ten vědecký světový ateistický názor a vědecký světový teistický názor. Tohle je špatně. My musíme obě ty věci odmítnout a musíme takhle, když to zůstane na rovině přírodních věd, tak to začíná smrdět totalitou. Jo? Protože ta přírodní věda vám dává tvrdý údaje. Kdy vy jako musíte přijmout to, že sůl je NaCl, jestli jsem to řekl dobře, že jo? Můžete proti tomu protestovat, můžete s tím nesouhlasit, je to asi tak všechno, co se s tím dá dělat. Na té rovině filozofický, tam je to jinak. Tam to není tvrdý údaj, kterýmu se ten druhý musí podřídit. Jo? Tam já dobře vím, že do hry vstupuje subjekt, který je nějak disponovaný, má nějaký předporozumění a když je tedy kulturně formován, tak ví, ano, já jsem dospěl k přesvědčení třeba ateistickému, ale protože to je záležitost světonázorová, filozofická, je to interpretace, pro níž jsem se rozhodl, ano, mám k tomu důvody, ale nemohu ji absolutizovat, stejně jako údaj přírodních věd, já nevím, co je takové nespochybnitelné. Jako Kirchhoffovy zákony, že jo? Nebo jsou spochybnitelné Kirchhoffovy zákony? Prosím? Co jsou spochybnitelné?
Já vám teď řeknu, trošku odbočím. Já nevím, jestli znáte docenta Aleše Opatrného. A my máme společný to, že jsme oba taky, on byl inženýr elektro, já jsem byl silnoproudař, průmyslovák, ne? A já jsem se tím dlouho živil jako projektant a on mi přišel a říká, člověče, měli jsme přijímačky a byl tam nějaký frikulín, free, cool a in, a neuměl nic. A měl jako, vyučnili s maturitou jako elektro. Tak jsem se ho zeptal na Kirchhoffovy zákony. Čeče, a neuměl a vyrazili jsme ho. Tak v momentě, teď se vracím na tu rovinu světona, v momentě, kdy já tohle chápu, že ta přírodní věda je přírodní věda a ta musí být neutrální a nemá se k tomu co vyjadřovat. A tohle je, řekněme, interpretace globální, celková. Někdo tam tu harmonii řád vidí a prosím vás, to rozhodování se pro tu teistickou interpretaci, to neleží primárně na přírodovědecký rovině. To leží na rovině existenciální. Já taky proto tu knížku, tahle knížka, co teď vytvářím, dotvářím, ta metodologicky nejtěžší práce vůbec, jakou jsem kdy dělal. To je tak něco děsivě těžkýho, že... A trápil jsem se asi 2 měsíce, nespal jsem, jaký tomu dát název. Jo? Pak jsem si to uvědomil, když jsem psal úvod, ono je to vlastně zápolení o lidskou důstojnost a naději. Já jsem vlastně se rozhodl pro ten teistický světový názor, protože je optimističtější. A on je taky, prosím vás, tam já můžu mluvit o naději. Ten ateistický názor, tam se o naději moc hovořit nedá. Čili ty pohnutky jsou asi tady a uvidíte potom u toho vzniku člověka, že vlastně ten, řekněme, určitý odpor, a to nebyla jenom záležitost teologů a věřících lidí, vůči té teorii evolučního vzniku člověka, že to, ty pohnutky byly především na té rovině důstojnosti a naděje. Jo? Dobře, k tomu se dostaneme. Tak, přátelé, to, co jsem řekl, je to srozumitelné, tady to odlišení těch přírodních věd a těch dvou interpretací světonázorových. Já, když budu přijímat tu teistickou interpretaci, já budu mluvit o inteligentním plánu, ale ne na rovině přírodních věd. A běda těm, kdo tohle budou dělat, protože mě se nad nima zvedá žaludek stejně, jako nad těma komunistickýma ideologama, který mluvili o vědeckým světovým ateistickým názoru. Upřímně řečeno, toho času je krutě, no, ještě máme čas. Upřímně řečeno, zase odbočka, no. Co je taky zajímavý, darwinismus byl krutě, oblasti tedy té teorie vzniku člověka evolucí, krutě diskreditován totalitními režimy. Že? Nacismus byl striktně darwinistický. To víte, ne? V podstatě rasové teorie, a teď já nechci za to Darwina obviňovat, jo? Ale ta souvislost je evidentní. Ty rasové teorie jsou darwinisticky podkládaný darwinismem, evolučně. A komunismus udělal z darwinismu oficiální součást své teorie. Prosím vás, ale když tohle někdo udělal s vědeckou teorií, když ji ideologizuje, tak ji nevyhnutelně diskredituje. Čili tam je vidět v českém prostředí, že český teologové víceméně to měli vyřešené. A právě po tom roce 50 tam je takovej, jakoby najednou z toho mají strach. Najednou se jakoby vracejí zpátky. A mě dlouho trvalo, proč? Diskreditace totalitním režimem, jo? Dobře. Tak, tohleto jsme si řekli.
ještě poslední věc. V těch spisech českých teologů se občas setkáváme s různými teoriemi, jak číst hexaemeron. Víte, co to je hexaemeron? Hexaemeron. Je to přeloženo, je to z řečtiny, je to šestidenní. A asi budete chápat, že to bude to šestidenní stvoření, první kapitola knihy Genesis. A je velmi zajímavé, oni tam jmenují asi 7 nebo 8 různých alternativ. A doslovnou lekturu, jak jsem řekl, všichni jednomyslně zamítají. A většina z nich, naprostá většina z nich, se kloní k lektuře alegorické, nebo oni říkají ideální. Čili je to náboženský text, jehož účelem je ospravedlnění šestidenní pracovní týden a sobotní klid. A o stvoření to vypovídá v tom smyslu, že Bůh stvořil svět, ale jak to udělal? Nikoli. Jenom jeden autor, jmenoval se Opp, se klonil nebo snažil o takzvanou konkordanční lekturu. Čili, že ty dny hexaemeronu vlastně jsou geologická období, jo? Jo? Ale byl jenom jeden, prosím vás. A tahle ta lektura je víceméně zavržená. Já teď řeknu k tomu trošku něco osobního. Jo, já jsem se rozhodl, že se stanu františkánem v roce 77, v nejtuší totalitě, že jo, chtěl jsem svýmu životu dát nějaký smysl a setkal jsem se s těma bratříma, co byli v kriminálech. Že jo. Nejlepší formace kněžská, Gottwaldovy kriminály, nejlepší, opravdu, to byli špičkoví lidi. Jo. To jako opravdu... A jenom tak si vzpomínám, že když jsem se toho představeného františkánu Aleše Zlámala v roce 77 zeptal, a co ty majetky, tak on mluvil tak orientálně, čili v těch hyperbolách, říká, bratře, Gottwaldovi bychom měli pomník ve svatým Vítu postavit, že nás těch srakek spadil. My tu nejsme pro šutry, ale pro lidi. Je, pochopíte, že jaksi tato formace ve mně zanechala trvalé jaksi stopy a trvalé následky. Bohužel těch lidí z těch kriminálů už dneska moc není, nebo už v podstatě tady není nikdo a je to znát. Je to znát na bezduchosti, papírnictví, že jo, a tak dále. My, co jsme to zažili, je nám z toho smutno, že? No, dobře. Tak... Můj tatínek, venkovský lékař a takový lidový teolog, jo, a on spontánně si vypracoval takovou, on to neznal, tu historii, a nikdo to tady neznal. Já to oprašuju, jsem první, kdo to vůbec oprašuje tady. Promiňte, je to smutný, ale je to tak. A on v podstatě razil konkordistickou lekturu, jo. A dokonce pořádal i jakési přednášky v rámci lidové strany a já jsem se s ním hrozně hádal a říkal jsem mu, že to je nesmysl, ať toho nechá, protože to nejde metodologicky. Já, když udělám tu Bibli závaznou v oblasti obrazu světa a přírodovědy v jednom bodu, tak se to se mnou potom musí vléct pořád. Rozumíte mi? Čili skutečně není to moudré ten text přetěžovat a je jaksi ta katolická lektura a to české prostředí skutečně je v tomhletom velmi vyspělé, to odmítá. Jinak ještě taková drobná poznámka. Masaryk má taky zkušenost. On říká, že když mu bylo asi 16 nebo 15, to je tak rok 1865-6, že dělal praktikanta a přednášel někde na vesnické škole dětem. A přednášel jim tam heliocentrický systém. Načež selky ho šli napráskat faráři. Jo? Ale ten byl normální, tak to zahrál do autu a pak říkal, a chlapi, jako ty manželé, že dostali vejplatu a dozvěděli se to
a přišli za ním a dávali mu po grošničku a říkali, na ty naše maminy nedejte, jen to těm dětem říkejte tak, jak to je. Ja, čili i v tom venkovském prostředí moravským rok 1865 představujte si, že všichni měli jasný povědomí o tom, že za ně obíhá kolem slunce. Že? Dobře, tak skončili bychom s tou astronomií a teď bychom se podívali na takhle, u té astronomie já jsem moc neskoumal kontexty světové vědy a české vědy, protože tam v podstatě žádný sporný místo není. Jo? Teďka k tomu darwinismu. Tam už jsem, prosím vás, do těch kontextů jít musel. A já upozorním, co se dělá, jaká chyba se dělá. Podvědomě. Vy vezmete nějaký text, jo? Třeba z roku 1930, 1933. A podvědomě ho čtete očima znalostí současné vědy, přírodní vědy. No a to nesmíte. Pokud ho chcete posuzovat spravedlivě, musíte jít do toho, jak vypadala ta věda v době, kdy to psal ten autor. A to je záležitost poměrně dost komplikovaná a dost svízelná. A asi nestačí se dívat jenom na tu vědu světovou. Je třeba se dívat taky na to, jak byla recipována v českém prostředí. Jo? Čili ty kontexty, to mi dalo opravdu zabrat. A já jsem teolog a rozumím těm... Jo, ještě jednu věc, prosím vás. Ještě jednu věc, než se pustíme. Jo, ono to s tím souvisí. Taky se musíme podívat na to, co říkal učitelský úřad církve. Jo? Představte si, já jsem to opravdu dohledal. V 19. století není jediný výrok magisterium zaměřený přímo proti evoluci. Není tam jediná zmínka Darwina. Neustále se připomíná, co? Teologie má svoje kompetenční pole, filozofie a přírodní vědy taky. A přírodovědci nesmí překračovat to kompetenční pole. A teologové taky ne. Nesmíme se vměšovat vzájemně. Musíme se respektovat. Naprosto korektní. Naprosto korektní. Pokud se, je tam jeden výrok z roku 1860 z Německa, z Kolína nad Rýnem, to jsou němečtí biskupové, to nemá povahu univerzálního magisteria, to je jenom proto Německo, a tam oni tedy odmítají tu teorii evolučního vzniku člověka. Je třeba říct, a teď si to osvětlíme, v dobovém kontextu bylo toto stanovisko hermeneuticky a řekněme z hlediska jaksi rozvrstvení názorů i ve vědecké obci, tak to bylo korektní. Ale prosím vás, ono je potřeba znát pozadí toho výroku. A to pozadí je takzvaný Kulturkampf, jestli jste o tom slyšeli. Čili to byl velmi prudký liberalistický útok na církev a v tomhle duchu potom je tam jakási obrana. Víceméně ale, to je nesmírně zajímavé, církev se nikdy nevyslovila proti tomu, co přináší paleoantropologie jako nálezová věda. Ona vždycky měla problém s tou materialistickou interpretací vývojové teorie. I pokud se týká člověka. Jo? Ale k tomu si ještě řekneme víc. Pokud se týká vývoje v oblasti fauny a flory, tak je to v podstatě z hlediska magisteria naprosto otevřená záležitost. A jak jsem říkal, teologové na fakt evoluce přijímají v podstatě pacificky. Jo, ale nepřijímají tu materialistickou interpretaci. Jo? Dobře. Když si otevřete současnou literaturu, tak se často setkáte s prezentací jako celý svět chtěl Darwina, jenom ty černoprdelníci byli proti. To není pravda.
Pokud se jedná o takhle, pokud by vás to zajímalo, slyšeli jste jméno Emanuel Rádl? Emanuel Rádl. To byl přírodovědec, on vystudoval fyziologii, nějak studoval smyslový věmy u živočichů, něco takového. A filozof. Byl spíš evangelicky orientovaný, katolíky rád neměl, to je vidět, a vydal velikou práci, vlastně dějiny biologických systémů 19. století a taky předtím. Má to, jsou to dva svazky. Vydal to v němčině, vyšlo to, myslím, u Herbra, ne, v Lipsku to vyšlo, 1909, tak to vychází, 1909, 1913. A teď na té katedře vlastně dějin vědy a filozofie v Univerzitě Karlovy měli grant a vlastně téměř 100 let po tom, co to vydal v Německu Rádl, tak to vyšlo v českém překladu. No? Stojí to za přečtení, tam hezky vidíte, jak se to vlastně, jak se to vyvíjelo. A sám Rádl na začátku 20. století je, to je člověk, který říká, ano, je evoluce, ale odmítá darwinismus. To je taky jeden z takových věcí, které jsou nekorektní. Jako se vám podsouvá, že kdo je evolucionista, musí být darwinist. A to není pravda. Ta idea evoluce, prosím vás, je mnohem starší. Jo? Mnohem starší. Vyšla knížka, taky ta katedra dějin vědy a filozofie o evoluci před Darwinem, ale ta mě zklamala, protože to je jakoby jakýsi náznaky evolučního myšlení u antických filozofů. No, budíš, ale ono mnohem zajímavější je, jak to bylo v 18. století, a v první polovině 19. století. Tam toho je, prosím vás. Já třeba, slyšeli jste jméno Erasmus Darwin? Kdo slyšel jméno Erasmus Darwin? No ty to víš, no. To byl Darwinův dědeček. Napsal 1796, to tak vychází, ve dvou svazcích, takovou vlastně zoologii a biologii, kde mluví o evoluci. Jako něčem, že Bůh, takhle, že Bůh tvoří svět evoluci. No? 1809 ve Francii Lamarck mluví o evoluci. Ale hlavně, prosím vás, v Německu, to říká Rádl, v Německu konec 18. a začátek 20. století je neseno to myšlení, přírodovědecký je neseno takzvanou naturfilozofií. Jo? To je, hodně to má společného s Hegelem. A když vám řeknu, že velký naturfilozof byl, jestli to řeknu dobře, Johann Wolfgang Goethe. Čili psali se básně a tam ta idea vývoje, ona už je u Leibnice vlastně. Čili Rádl říká, ta idea vývoje v Německu byla všudy přítomná. A když on říká, darwinismus vzniká v Anglii, ale jeho vlastní je Německo. Němci Darwina uchopili a udělali z něho to, co je. Čili on říká, vlast darwinismu není Anglie, ale Německo. To je strašně zajímavý. Čili jako domnívat se, že Darwin objevil evoluci, to je nesmysl. Jako to, je to mnohem dřív. A já... Prosím vás, to historické bádání je vždycky, to je, jak bych to řekl, to je strašně ošemetná věc. Jo? Vy něco najdete a nikdy nevíte, co se ještě může vynořit. Představte si, že v českém prostředí se objevují jaksi náznaky ideje o tom, že člověk vznikl jakýmsi vývojem dávno před Darwinem. Tak já jsem zjistil shodou okolností, čekejte, teď mi to jméno vypadlo. Já jsem si chtěl od té knížky odpočinout. Po prázdninách.
to znáš, ne? Když na něčem intenzivně, tak se musí změnit téma. A tak jsem si koupil knížku o Jungmannovi, jo? A četl jsem si o Jungmannovi. A lup ho, najednou tam mám 1844, Jungmann, průšvih, jak udělal tu edici muzeum, Tomíček napsal knížku o jaksi národopisnou, jo? Jak ty národy vznikly. Tomíček se domníval, že lidstvo vzniklo v Indii a je taky na internetu. Já jsem si ji přečetl, že jo, celou, díky tomu, že na 1846 vyšla. A 1844 arcibiskup pražský byl značně iritován a nechtěl povolit její vydání. Jo. A Tomíček tam prostě mluví jaksi o tom, že lidé, že byla doba, kdy lidé mluviti neuměli a nástrojů neměli a jako zvířata vypadali. Já jsem si říkal, hele, už to mám první, jo, a to. A už v průběhu korektur a teď první zmínka to není. Ta první, já jsem úplně stál, to mi pomohl kolega z přírodovědecké fakulty, mladý doktorant, výborný kluk, Humplík se jmenuje, z Olomouce, botanik. Růže stolista, František Ladislav Čelakovský, druháč, taky je to celý na internetu. No a teď, já jsem si, když jsem si to půjčoval, tak jsem si vzal tu vydání z roku 1916, Jakubec, a udělal jsem dobře, protože on tam má úvod k tomu podrobný, to byl velký machr na dějiny české literatury. A tam říká, no jo, Čelakovský ale četl tohodle teologa německého z Bonu, a já jsem si řekl, a do Paroma. Ona asi v té první polovině 19. století v Německu neexistovala jenom naturfilozofie, ale ona asi existovala taky naturteologie. Že? Čili to budou texty, které asi bude stát za prostudování. Já taky říkám, že tahle monografie je jenom první krok do toho terénu. Ty Pardon. Já mám přednášku. Čili asi takhle, jo? Takže vypadá to, že tam ty nejstarší v Německu v roce 1820-25 tam se objevují tyhle ty ideje. V Anglii to byl za to jméno, kdybych vám měl říkat, 1820 se idea vzniku člověka vývojem objevuje, tam i to je ten novinář ze Skotska jeden, že jo? Tak vám to neřekl, no, čekajte. Nejdřív to vydával pod pseudonymem a pak až v 60. letech to vydal. Že to byl v Německu, to byl Heinrich Friedrich Link, žil v letech 1767-1651 ve spisu Die Umwelt und das Altertum erläutert durch Naturkunde. Berlin 1820-1822 prohlašoval, že opice by přicházela v úvahu jako spojovací článek mezi zvířectvem a lidmi. No, tak teď asi ty detaily všecky to si čekejte. No, nebudem to hledat, to bychom ztráceli čas. Čili je to mnohem, bych řekl, košatější a velmi záhy se objevuje, prosím vás, idea, že tělo vzniklo vývojem a v určitým okamžiku ho Bůh oduševňuje. Jo? Tahle ta, vlastně ty první, jakoby, nástřely, že člověk vznikl evolucí, jsou spojený s touhle myšlenkou. Já jsem našel náznak tadyhle tohohle toho způsobu uvažování v časopis Živa 1856 Eduard Greger. Tam má článek. Jsem si kladl otázku, jestli Greger teda takhle mohl uvažovat, protože v
všichni víme, nebo kdo zná dějiny, tak ví, že Eduard Greger byl mladočech a že asi moc křesťansky orientovaný nebyl. No jo, jenomže Greger byl v té době žákem Purkyně a Purkyně byl hluboce věřící člověk. To byl takhle, když půjdete do prvních čísel časopisu Živa, tak Purkyně tam má jakýsi programový články a ty jsou skutečně hluboce křesťanský. Purkyně měl vliv na mladýho Gregera, že jo? A ono v tom 19. století většinou to bylo tak, že ty lidi se jako ateistama nerodili. Oni byli vychovaní křesťansky, oni se z nich ti ateisté teprve postupem času. A já si vás tak zeptám, co myslíte? Co bylo těch motivů, proč ty lidi se stali těma ateistama, bylo asi víc? A zkuste se zamyslet nad tím, co asi mohlo být tím hlavním vůdčím motivem. Já si myslím, že ne. Jak jsem to studoval, tak je spousta vzdělaných lidí, kteří jako byli věřící. Největší český darwinista, to si řekneme. Vzdělání. Nepříkladný život Claire. Tak nepříkladný. Nepříkladný, asi bych to specifikoval jako klerikalismus. Jo? Čili klerikalismus. To bude, jo, asi tohleto, náboženský formalismus. A nikoli v neposlední řadě přemrštěná interpretace Bible. No, čili příliš historická, příliš faktografická, jo? Tam si myslím, že by byly ty kořeny. Klerikalismus ve smyslu zasahování... Klerikalismus znamená, že ta skupina duchovních nadřazuje svoje osobní, profesní, ekonomický, politický zájmy evangeliu. Klerikalismus a obecný. No, tak to je definice klerikalismu, jo? Čili v tom Husově příběhu je to vidět velice jasně. Hus je člověk, který nadřazuje evangelium svým osobním a mocenským zájmům a střetává se z lobby, která jaksi nadřazuje svoje osobní a ekonomický zájmy evangelium. Že? A kdokoliv v té středověké církvi chtěl žít to evangelium, tak byl pronásledovaný. V podstatě tak to bohužel je. Čili ten klerikalismus nabývá někdy velice zrůdných podob. Jo? Dobře. Pochopitelně globální soudy jsou vždycky nespravedlivý. Nemůžeme říct, že všichni kněží byli takový, jo? Že všichni biskupové. A tak dále. Určitě jsou tam ještě další motivy, asi budou taky na rovině etický, že? Ale to teď nechme toho odkloňovat od křesťanství, ale to bych teď nechal stranou. Dobře, čili to by byl ten Greger, jo? A teď, jestli vás to zajímá, tak Darwin vydává tu knihu o vzniku člověka pohlavním výběrem v roce 1871. Je zajímavý, že v češtině překlad kompletní vychází až 100 let potom, že jo. Byly nějaký výtahy z toho části, ale kompletní vychází až v roce 1971, jo? Dobře, a představte si, v témže roce vydává, on se jmenoval St. George Jackson Mivart. Znáte to jméno? Slyšeli jste ho? Já si taky dělám takovou jako sondáž. Kdo slyšel jméno Mivart? A odkud ty to znáš? Jsem četl jeho životopis. A je v češtině nějaký nebo? Jistě, jistě. Fakt jo? Jsem redigoval překlad. To Angličanou Whitaker. A to je Mivartův životopis? Ne. Ale už zmiňuji ho tam. Jako, není takhle. Jsou o něm asi 3 studie v angličtině, jo? Podrobný. On spadal do tý... Tady to... Takhle. To byl... On studoval medicínu a přírodní vědy a kolem roku v 40. letech u něho propukla krize a on se stal katolíkem. Je to podobný, jako je to ta doba
kdy Newman prožíval tu krizi. Tam to byla generační záležitost a ono jich bylo několik desítek těch intelektuálů. Na to konto byl vyhozený z Oxfordu a nemohl dostudovat, protože na Oxfordu směl v té době studovat jenom anglikán. No? Zapovězený přístup. Dostudoval, měl lékařskou praxi a věnoval se taky přírodovědě. Byl Huxleyho kamarád, Huxley Darwinův budok. A byl horlivý přívrženec i jako katolík evolucionismu. V momentě, kdy oni začali už v první polovině 60. let, na začátku, začali mluvit o tom, že člověk vznikl z opice, tak on Mivart se trhnul. Jo? A byl proti a razil to, že člověk mohl vzniknout po tělesné stránce evolucí, ale že ten lidský duch je tak něco úžasného, že tam je nutný boží zásah. Jo? A v roce 1871 vydává jakoby repliku na tu Darwinovu knihu, kde razí tuhletu tezi. Já to vím ze slovníků, kde jsem prostě ty informace takhle. Na to jméno Mivart mě přivedli čeští teologové, protože v období 1890 až 1930 se objevuje v těch spisech českých teologů. Tak jsem potom šel, že jo. Ale bylo by záhodno, kdyby někdo skutečně pročetl tu literaturu, i ta Mivartova kniha je na internetu celá, že? Kdyby to někdo prostudoval a kdyby nám o tom... Já nemůžu jít takhle, já dělám to panorama. Že? A od té doby, ono se to potom, tato koncepce tělovývojem, zásah boží, oduševnění, tomu se dostalo, v teologii tomu říkali Mivartova teze. A v podstatě od toho roku 71 až zhruba do roku 1910, takhle, ona se ta teologická scéna polarizovala na téhle tezi. Jo? Že někteří ty teologové byli pro a někteří byli proti. Upřímně řečeno, dneska víme, že v tom světově, v českém prostředí až do roku 1926 na Mivartovu tezi nešel nikdo. Jo? Nešel nikdo. Ale to, co ty český teologové říkají, vůbec není blbý. Oni říkají, že ta teze má jeden problém, že je neúměrně dualistická. A mají pravdu. Já teď trošičku, teď máme času, máme ještě půl hodinu. Já trošku, mě to potěšilo, protože to se stalo v Olomouci asi před 8 lety. Tam jsme měli takovou konferenci, a protože mě to vždycky zajímala, tato otázka, tak jsem měl příspěvek tady o tom, a já jsem neznal ty dějiny, ale říkal jsem, že ta teze o tom skokovém oduševnění, takzvaný ontologický skok, jak to říká Vojtila, že to je teologicky neúnosný, protože to je příliš dualistický. Já bych měl lidský tělo bez lidské duše v generaci před hominizací. A to je z hlediska biblické antropologie nesmysl. Takže mě teda potěšilo, že vlastně to, co jsem já jako zjistil, si jako teolog metodologickým uvažováním, že s tím měli problém ty starý český teologové. To se mě potěšilo, že to byl můj příbuzný Josef Pospíšil, to byl prastříc mýho dědečka, to říká v té svojí filozofii podle svatého Tomáše Akvinského, 1897, druhý díl Kosmologie. Čili tato námitka je legitimní, jo? Dobře, ale co se mi podařilo zjistit, prosím vás, objevuje se zhruba v roce 1872 druhá verze téhle teze. Německý naturfilozof, přítel Goetheho a taky osobní přítel Ladislava Čelakovského. To asi neznáte. Víte, že František Ladislav Čelakovský měl syna, který byl zřejmě slavnější ve světě, než byl jeho táta? Měl syna Ladislava, který byl naprosto špičkový botanik. Profesor na Pražské univerzitě a ten si s tím Brownem dopisoval. A já jaksi jsem na něho narazil v té české literatuře, která se zaobírá dějinama přírodních věd, tak jsem šel po těch věcech, co napsal, a v časopise Osvěta jsem našel z roku 1876, 7,
a velká apologie darwinismu. A poslední díl, poslední kapitola, tam on hovoří o tom, že to vůbec není v rozporu s náboženstvím. A má tam dlouhou citaci z díla Alexandra Browna. A ten Brown říká, Bůh tvoří kontinuálně, duch boží prostupuje tou hmotou a kontinuálně tvoří a na konci je toho kontinuálního vývojového procesu je člověk. Tahle teze je velmi takhle. Slyšeli jste jméno Chardin? No. Víte, Chardin je v podstatě dědic Brownovy teze. V teologickém prostředí se neuchytila, protože tam je ten problém, že neumí definovat předěl mezi člověkem a zvířetem. Ale z hlediska našich vědomostí dneska, ta Brownova teze se ukazuje být jaksi velmi smůdnou, že? To řešení pro tu teistickou koncepci evolučního vzniku nebo stvoření člověka. A tenhle ten Ladislav Čelakovský to tady razil, no a to je taky jejich, on má dlouhou citaci, ale teď bez odkazu na místo, že jo? Tak jsme, to mě pomohli na přírodovědecké fakultě v Olomouci, ten doktorát mi pomohl, skutečně si po týdnu hledání jsme to identifikovali v jedné té knížce toho Alexandra Browna, ten text. Nesmírně zajímavý. První, kdo šel na Mivartovu tezu explicitně po roce 1871 v českém prostředí, byl František Mareš, jestli jste slyšeli to jméno. To byl lékař, fyziolog, ale on se montoval, on byl taky filozof, hádal se o autorství těch rukopisů s Masarykem, že jo, pochopitelně zase byl takový konzervativní, zastával tu autorství, tu historicitu, že, těch dokumentů. Potom se stal poslancem, prosadil tu nešťastnou Lex Mareš, jestli o tom víte. Po vzniku Československa byl spor o nástupnictví, protože zanikla Karlo Ferdinandova fakulta, byla založena Karlova univerzita. A místo, aby se řeklo, že Karlova univerzita česká a německá, tak vznikla česká Karlova univerzita a ta německá se nesměla nazývat Karlova univerzita, byla to jenom německá pražská univerzita. Tohle bylo diskriminační, tohle bylo nacionalistický, tohle bylo blbý, že jo. To vyhrotilo ty vztahy s Němcema a myslím, že to věci uškodilo, že jo. To jako za tohle bych tomu Marešovi asi moc vděčnej nebyl. On teda ku podivu potom na sklonku života, že on umírá někdy 42 a on šel do vlajky, že jo. Já zblbnu, že jo. Bylo 80, takže je to takový, jako ta osobnost je taková trošku rozevlátá nebo košatá. Nechci soudit, ale rozhodně jsou tam světla a jsou tam taky problematické místa. Ale v roce začátkem 90. let jde na tu Mivartovu tezi. Jo? Je první, kdo ji tady recykluje. Tohle je strašně zajímavý v tom prostředí světovým i českým. Vy tady máte proud klerikální teologie, máte tady tu ateistickou interpretaci, ale máte tady poměrně mohutný proud, o kterým nikdo neví. Nebo neví. Nemluví se o něm. Já říkám střední proud teologizujících přírodovědců. A oni přicházejí s řešením, to je ta Mivartova, Brownova teze, na který ta teologie jde zhruba ve 20. letech. A proč? Proč ta teologie najednou ve 20. letech, ne všichni, ale spousta katolických teologů jde na tu Mivartovu teze? Proč? Takhle, v českém prostředí, to už můžu říct téměř s jistotou, první, kdo šel na Mivartovu tezi, je Bedřich Augustín. On vydal v roce 26 učebnici pro střední školy apologetiku a tam má kapitolu o vzniku člověka. A je otevřený, říká, ano, katolík může přijímat perfektně odprezentovanou dobovou, jaksi, dobovou koncepci evolučního vzniku člověka.
A je docela zajímavý, jak se, já nevím, jestli trošku znáte dějiny paleoantropologie. Když řeknu Evantropus, říká vám to něco? Ten podvod z Velké Británie, že jo, tam prostě 1911-12, to bylo falzo, že jo. Kromaňonský lovec mamutů a opičí čelist pasovali do sebe, že jo. A trvalo to až do 50. let, než se tenhle ten podvod podařilo. O to se opírali taky ty rasistické interpretace, že Evropani, západoevropani jsou potomci Evantropa, Slovani a Negři jsou potomci Neandertálců a my máme vývojový právo ty nižší lidi jako odstranit. Že? Čili je zajímavý, že v tom roce 26 měl Čuch a že toho Evantropa tam zmiňuje, ale nestaví na to. No, to je tak na okraji. A pozor, to je strašně zajímavý, ta knížka má imprimátur. Má asi 7 vydání až do roku 48 a fakticky se podle ní učilo a ona formovala katolickou inteligenci v Čechách a na Moravě. Byly taky jiný učebnice, tady to je výslovně prostě. Jo? Čili není pravda, jako se dočtete na internetu, to jsou prostě jaksi lidi výrazně neinformovaní, to je jeden z mýtů. Jako kdyby ve věci evoluce a hlavně evolučního vzniku člověka, kdyby to prolamoval Chardin. Chardin nic neprolamoval. Opravdu ne. V tom českém prostředí to vidíte zhruba do roku 30 a to české prostředí je otevřený tý Mivartovy tezi. Jsou lidi proti a jsou lidi pro, ale těch, kterých je pro, přibývá. A najednou vidíte v tom období zhruba 30 až 1948, v podstatě se o tom nepíše, ty teologové to považovali za vyřešenou záležitost. Jo? Problémy pak nastávají s nástupem komunismu, ale to teď necháme stranou. Právě proto, teď jenom řeknu s tím Chardinem, právě proto, že tady to prostředí bylo tak pokřivené komunistickou ideologií, když sem pak přišly ty první zmínky o Chardinovi, tak to byl katolík, jezuita, vědec, paleontropolog, který přinášel jaksi křesťanskou interpretaci evolučního vzniku člověka. Proto to pro spoustu lidí bylo osvobozující. Čili zdá se, že ten Chardin měl mnohem jaksi silnější efekt v tom totalitně komunistickém prostoru, než mimo něj. Jo? To jenom tak na okraj. Dobře. Proč ta česká teologie a i světová v těch 20. letech jde na tu Mivartovu tezi? No, je to velmi jednoduché. Protože až zhruba do roku 1910 ty paleoantropologické údaje byly velmi nejistý. Jo? Velmi nejistý. A je třeba si uvědomit, dobře, nález Neandertálce 1856 Full Road. No jo. Jenomže když jdete do dobové literatury, tak zjistíte, že interpretační spor o Neandertálce trval 40 let. Jo? 40 let. A teprve, když těch nálezů bylo víc, na základě srovnání, hlavně anatomové, až v 90. letech říkají, ano, mohl by to být druh člověka. Ale předtím špičkový anatomové byli proti. Jo? Čili ten váhavý postoj to bylo ospravedlnitelný. 1892 Dubois, Holanďan, i když má francouzský jméno, objevuje Pithecanthropa. Já nevím, jestli jste o tom slyšeli. Že na Jávě on tedy uvěřil tomu, co říkal ten Němec z Jeny, profesor z Jeny, opičí profesor z Jeny. Jak se jmenoval? Jo, Darwin říkal, že jsme se vyvinuli, že jsme vznikli v Africe, že jo. A tedy, teď mi to vypadlo, to jméno. Nespomínáte si někdo?
že jsme vznikli tedy s... No, tam někde v Indonésii z těch, jaký jsou tam ty lidoopy, už to nemyslím. Orangutaní. A skutečně našel teda tady tu část mozkovny a stehenní kost, jo, na Jávě. No jo, ale interpretační spory o tenhle náhles trvaly až do roku 1925. To znamená 30 let, přes 30 let byly a v podstatě nikdy ta Daboásova, jestli to říkám, no, říkám to dobře, Daboá se píše Daboásova, jsi češtinář. Interpretace jaksi odbornou veřejností přijata nebyla paleoantropologicky. Takže právě v tom období, řekněme 1900 až 1920, se nebývalým způsobem posouvá dopředu paleoantropologie, jsou nový nálezy, velmi četný, a tím srovnáním, metodologií a tak dále. Najednou v roce 1920 ta odborná obec anatomů a paleoantropologů víceméně se shodne na tom, že člověk vznikl evolucí. A v prvním momentě, kdy vlastně ta věda většinově říká takhle, tak ta teologie řekne, ano, tohle je nálezová záležitost, faktografická záležitost, to není vyčtenina a vymyšlenina, tady musíme respektovat. Čili zase metodologicky, myslím si, že ta teologie, že to bylo korektní, jo? Takže asi tolik, pokud by vás to, co jsem říkal o tom, jak to bylo s tím v tom období 1900 až 1920, 1915, je úžasná série článků v časopise Živa. Právě 1900, zhruba 1900 až 1915, tam totiž tam ta Živa končí. Jo. Byl to a na tom pražské lékařské fakulty, který se tím zabýval, a tam je na těch asi 15 článků, vyhodnocuje ty kosterní pozůstatky. Tam je krásně vidět, jak je opatrný a říká, tohle ještě nevíme. Ne, jak je to striktně jaksi odideologizovaný vědecký. A na konci toho procesu, jak prostě už prezentuje ty teorie a říká, ano, je to podložené. Čili v okamžiku, kdy ta paleoantropologie přináší faktografické doklady, tak ta teologie říká, ano, měli bychom to teda vykládat podle té Mivartovy teze, jo? Tak, Wegener se jmenoval, Karel Wegener, jo? Živa 1901 číslo 6, jo? Asistent normální anatomie, takhle se představuje, že jo? Z čeho se soudí o původu člověka, a pak to pokračuje až zhruba do toho roku 1910-15, velice korektní. Jo? Tak, teď v tom 19. století ta situace byla velice složitá. Jak uvnitř té paleoantropologie, ještě mám 10 minut, tak prosím vás, hlavně představitelé společenských věd byli proti ta evoluční teorie vzniku člověka. V českém prostředí se výslovně proti darwinismu vyslovuje Palacký. Proč? Protože Palacký cítil v tom německém prostředí rasistickou potencialitu evoluční teorie a jakožto reprezentant vlastně toho národa, který byl v ohrožení, to odmítal. Masaryk striktně odmítal. Barande striktně byl proti. Purkyně, ještě za svýho života, i když on se vlastně toho, myslím, nedožil, toho vydání. Čili rozhodně to nebylo tak, že by ta společnost přijímala darwinismus v otázce vzniku člověka se vším všady a jediný, kdo by jaksi stavili proti tomu byli teologové. Bylo to mnohem složitější a v českém prostředí skutečně další věc, kterou jsem zjistil, a je to velmi potěšitelný, přátelé, když jsem četl práce českých přírodovědců,
i těch, kteří byli ateisticky orientovaní, jsou korektní v tom výrazu. Nejsou to prostě nenávistní útoky. Jo? Něco jiného je překladová literatura z Německa, z anglosaského světa, jo, tak tam je to trošku něco jiného. Tam potom je to jaksi poněkud horší. Dobře. Nějaký závěr. Prosím vás, tuhle práci, když člověk dělá, tak ji nedělá jenom proto, aby zjistil, jak to bylo, ale v podstatě nám taky pomáhá v tom systematicko-teologickém uvažování. A každopádně to řešení, my bychom teda dneska měli, jak recipovat tu evoluční teorii vzniku člověka, tak to je úplně jiná rovina, ale každopádně jak si do tohohle způsobu bádání patří a je zcela legitimní, taky ta kniha má dva závěry, jeden je historický a druhý je systematicko-teologický. A prosím vás, ukazuje se, bohužel musím říct, že ta neznalost dějin teologie takhle. Když Jan Pavel II. V roce 1986 vystoupil na sympoziu v Římě, ve Vatikánu o víře a evoluci a řekl, že evoluce už není pouhá hypotéza, tak neználkové to je něco novýho a církev se otvírá. To vůbec není pravda. Tohle je v podstatě konstantní názor, který v českém teologickém prostředí můžu dokladovat minimálně od 80. a 19. století. Když potom v polovině 90. let mluví o takzvaném ontologickém skoku mezi živočichem a člověkem, v podstatě jde na Mivartovu tezi, no jo, ale prosím vás, ta je tady od roku 1871, a co teda, a teď ať se na mě pan Vojtěla nezlobí, jo? Já jako teolog a na tohle mám právo, protože ten výrok je na rovině třetího koše, tam já jsem povinen úctivostí, ten výrok na mě nereformovatelný a já taky můžu kritizovat vědecké nekorektnosti. A tady je těžká vědecká nekorektnost, za toho nemůže, na to můžou ty teologové, který má v Římě, nebo měl. Oni vůbec nepřipomenuli to, že tahle teorie ontologického skoku implikuje tu neuměrnou míru dualismu. A to si myslím, když už to tady historicky je a je to pravdivý, tak jako, ale oni to nevěděli, protože ty dějiny neznali. Dobře, já jsem se skutečně trápil, protože mě bylo jasný, že v podstatě ta recepce musí být na rovině, jak smířit tu Mivartovu tezi s tou Brownovou, ten kontinuální vývoj, a musí tam být jakýsi předěl, protože já musím oddělit toho člověka od zvířete. V čem je teda ten předěl? Můžu vám říct, že jsem tím přemýšlením strávil spoustu času a po šestý, když jsem to začal psát, tak jsem to smazal a šel jsem si lehnout a řekl jsem, nejde to. Napíšu do toho závěru, že to nejde. Tak jsem se v 2 hodiny probudil a šlo to. A teď je problém to říct jednoduše. Takhle, ten vývoj šel kontinuálně, to je evidentní, po tělesní i psychický stránce. Jo? A ta základní otázka zní, kde je ten předěl mezi člověkem a zvířatem. A najednou jsem si uvědomil, že ten předěl, prosím vás, není v tom, jestli mluví nebo nemluví, v tom, jestli je technologicky schopný nebo neschopný. Ten předěl, to, co nás dělá lidma, je etika. Etický vědomí. Zvíře nemá žádnou etickou odpovědnost. Člověk jí má. Čili ten, řekněme, Rubikon, je to v okamžiku, kdy ten tvor si uvědomí svoji etickou odpovědnost. Kdy to bylo, to my v té tajemství, to těžko můžeme říct, ale takhle bych jaksi směřoval tu Brownovu tezi trošičku s tou Mivartovou a
Tam se mi nevyskytuje dualismus, protože jaksi nemám tam... Takhle, když řeknu duše, tak si pod tím lidi představují celou tu psychologickou výbavu. Jako to je nesmysl. Tam skutečně to nefunguje. Filozoficky to nejde. Z hlediska toho, co říká zjevení, to prostě nejde. My Vartovu tezi aplikovat na tvrdno nejde. No, neobstojíme. Čili takhle bych to asi uzavřel. Každopádně, když bych měl vyhodnotit to, co ta česká teologie předvedla v období 1850 až 1950, co se týká astronomie, absolutně bez problému. Co se týká evoluční teorie, myslím si, že to je korektní, tam není nic, za co bychom se měli nějak omlouvat. Co se týká toho vzniku člověka, tam je to sporné, já bych to hodnotil tak, ta česká teologie na dvě mínus zhruba. Ale rozhodně to není žádná katastrofa, rozhodně to není něco, za co bychom se měli omlouvat nebo stydět. Je to, myslím si, poměrně velmi dobré. Tak, tady bych skončil a v podstatě budu muset jít. Asi to bylo těžké, že jo, ta přednáška, co? Nebyla? Spíš čekala něco z fyziky. Prosím? Jsem spíš čekala jako přírodní vědy z pohledu fyzika, třeba o tom prvotním třesu, že to jako... Dobře, ale tak my mluvíme na tím... Jasně, na té rovině. Že se to vlastně kryje, že dneska... No, není to tak... ...knížky i pro děti, že my tam máme, dejme tomu, jako takovou knížku Science pro děti, no, jasně. Dobře, ale prosím. Prosím vás, málo času. Musíme říct, že teologicky zkušenost nás učí, že nesmíme identifikovat na plocho teologii s nějakou přírodovědeckou hypotézou nebo teorií. A my toho o velkém třesku víme hodně, ale ještě nezdaleka všechno. A čili ten oficiální postoj, neměli bychom na plocho identifikovat velký třesk s aktem stvoření. Jo? A to je i stanovisko, řekněme, takhle, já třeba můžu za hodinu a půl, že jo? Nebo hodinu a tři čtvrtě. Podívejte se, když s tím vyšli, tak Pius XII. Byl v 50. letech nadšený a hovořil o tom, že to je stvoření. V 80. letech Vojtila, tady by musím pochválit, varuje, říká, že jako na plocho bychom to identifikovat neměli, že to vůbec není zřejmý, že musíme být opatrní. Jo? Zdá se, že podle toho těch supernovách, to víte, že to znáte. No. Že vlastně ta teorie pulzujícího kosmu jako padla, že jo? Že to vypadá, že teda ten kosmos se bude do nekonečna rozpínat. No. Ale i to je zjištění, které bude potřebovat další prověření. Že? Čili musíme být v této věci opatrní. Jo? Každopádně ta knížka bude asi dost náročná, protože se tam prolíná strašně moc kompetencí. Že? Filozofie, teologie, dějiny teologie, metoda myšlení v teologii, dějiny astronomie, dějiny biologie, dějiny antropologie, paleontropologie, jo? Čili od těch kompetencí, které se tam prolínají, je strašně moc a já taky nemůžu všechny ty kompetence zvládnout sám na, jakoby, na úplně špičkové úrovni. To, takový člověk se nenajde, ale každopádně si myslím, že tu informaci, níž jsem dospěl a to jaksi ospravedlnění té české teologie katolické, že je podloženo skutečně fakty. Jo? Že je podloženo fakty a ti pánové, co třeba jak Küng prohlašuje, jak ta církev se držela nějakého statického modelu světa, tak kdo si přečte ty texty a pak si přečte tenhle Kingův výrok, tak se zamyslí nad tím, tak si musí říct jednoznačně, že Küng v této věci šlápl výrazně vedle. Mluví o tom, co nezná. Jo? Čili
asi takhle. Ta knížka bude náročná, bude dlouhá, bude úmorná, protože to je kupení vlastně historických fakt. Takže myslím si, že to přečte málo kdo. Jo? Ta cesta, jak dostat ty výsledky do povědomí, budou asi přednášky nebo nějaký popularizační články. Jo? Nevím, nakolik se to dneska povedlo. Nevím, zavalil jsem vás jednotlivěnama informacema, ale jo, je to těžký, že jo, celou tu věc komunikovat. Takhle. Myslím, že se to povedlo. No, já nevím. Já bych to uzavřel, protože pan profesor pospíchá na vlak. Že se omlouváme, dneska otázky možná nebudou, ale děkuji, že jste přišli, po přednášce bude ještě nahoře mše. A děkuji vám, že jste přišli dneska večera, panu profesoru, děkuji za přednášku. Děkuji.